Čau, čau, tady je Vyglek a vítám vás u dalšího dílu, ovšem z nový hry jménem World of Tanks. Ne, není to Warcraft, je to Tanks. A vítám vás na osmičkový bitvě, kde jsou devítky, paráda, osmitýrovej. Tank, Tiger 2, německý klasický dobrý tank s dobrou průbojností. A špatným pancířem, kterým když dáte do takový, jak tomu říkají, diamond position, když ho natočíte do takového diamondu, tak on má ten pancíř skoro neprobitelný. Ovšem já to tak dlouho nehrál, takže se omlouvám, že mi to vůbec nepůjde, ale jdeme rovnou do bitvy a myslím si, že jsou tady i nějaký novinky, o kterých vůbec nevím, takže jsem zvědavej, jak tu upravili po té době, co já jsem ji nehrál, ovšem mám určitě vytuněnou posádku, nabíjení 9,97 sekund, což je dosti rychlý kanon proti ostatním, který mají třeba 15. A jo, ISko tam docela trojka dostává docela kotel, takže já se bojím docela, že budu viděn. A že se mi to absolutně nebude líbit. Ano. Nedostal jsem hit, dostal to prototyp a dostalo to ISO. Takže docela v pohodě. Jdeme tady zatlačit na tuhle stranu, jedeme tady docela v malém počtu. No, malém. Skoro celý tým tady je. Vidíme, co tady zahrajeme, určitě, ano, potvrzuju F5, myslím ještě, jo. A goldy nemám. Goldy určitě nemám. Dobrý, devítka je dole, takže teď bychom se ani nemuseli bát tam vůbec jako vjet. A natož vystřelit do takového papírové osmičky, jako je T-4 prémiový tank, myslím. A vážiš, stojí přesně takhle blbě, že mu je vidět přesně předek a přesně stojí mi rovně, takže ta střela s tím nebude vůbec žádný problém tohle prostřelit. Ten náboj. No. Myslím si, že ty devítky to zakempily směrem u svý báze, takže tady budeme mít ještě docela solidní trable s těma stíhačema, který jsou tamhle nahoře. Myslím tohle stíhače přesně, který právě dostal za 300. A tam je toho malýho zmetka, který to tam spotí. Dáme mu, dám za 600 tomu prototypu, když tam takhle blbě stojí. A je po něm, což je dobrý. Já tady mám toho tygra, který umřel, takže bych ho mohl použít jako crit a trochu tady dělat slice tapping, nebo jak on tomu říkají česky. O. Za 359, paráda, ten objekt tam dostal. Přebijem a dojebem ho. Ne, dobrý. Vůbec se nám to nepovedlo, nevadí. Co tam máme? Tamhle máme ještě nějaký ty. Ještě tady máme nějaký ty. Tamhle nám jede nějaký tank. Oh, toho jsem vůbec neprobil. Vystřelil jsem moc rychlou ránu a šla docela špatně. Dáme mu ránu. Probil jsem ho, jo, probil jsem ho. Nevadí, a já tady mám ten crit právě toho tanku mrtvýho, takže on na mě táme ten stíhač snaží střílet, ale nemůže. Což je paráda, protože já tady můžu dělat ten pohyb, který potřebuju. Toho drtivého těžkého tanku. A počkám si, až vyjede. On to totiž určitě udělá. No nic, já pojedu. Potřebuji pomoct. Nevím, či se to hlásilo. Pomoc.
Tady mi uvidí jenom hlaveň a vršek toho tanku. Já tady takhle tanc... Trefil mi periskop. Škoda. Tam je ISO, to se mi absolutně nelíbí, to ISO. Že na mě vidí. Kam to střílí, tyjo? Jo, on střílí do toho spotu tygra. Teď by mě vidět neměli, já jsem za kopečkem. Ano, teď to vystřelil pěkně blbě. Oba dva vystřelili pěkně blbě, což jsem přesně potřeboval, aby se stalo. Já se vrátím spíš zpátky na naši stanici, protože vidím, že nám ji opět hazujou. Nebo ono se tam vrací více hráčů, takže já to řešit nebudu. Ano, jsem viděn, já to vím, nejsou tady zatím artiny. Já bych se stáhnul k mýmu teammateu tamhle. Pomalu. Uvidíme, jak to zahrajou moji mejti na tom základně. Určitě by tam měli instantně jet, protože tam dostáváme problém. Já tomu jesku pojedu pomoct. Jeso, promiň, já tam nestíhám dojet asi. Jeso, ty jsi tam moc vjel. Ajajajaj, tohle bylo špatně zahraný od tebe. Za 300 do toho jesa, což je super. Au, nestihl jsem se stáhnout. Tohle to vůbec není dobrá game. Tady, tohle vůbec není dobrý. Já potřebuji pomoct. Já tady mám dva těžký tanky a nevím, jestli je dám. OK, jeso, až na to, že vím tvé weak spoty, tak je to v pohodě. A já tady zkusím nějak tancovat. A to oho, mě tam sundalo, vůbec ten tank neznám, jo, to je japonský tank, takže bohužel se nepovedla první bitva. Bohužel snažil jsem se tam nějak pomoct, korigovat, ale to jeska, kdyby tam takhle nenajela a vyžrála podobným stylem jako já, tak by to bylo lepší o hodně. Ovšem, já jsem si nechal dát zbytečně tu ránu tam do toho weak spotu z vrchu, kde tam ten periskop a bohužel to tak dopadlo. Takže máme tady mnohem lepší meč, máme tady jenom 3 desítky proti 3 desítkám, a ostatní jsou 9, 8, takže to je dobrý meč, co? No, já jako ten heavy tank pojedu sem. Tam se střetávají heavy tanky. Si to pamatuju ještě dobře. A doufám, že se mi to povede tady s tím, s tou té desítkou zahrám mnohem líp jak s tím Tigrem, i když si myslím, že jsem tam špatně nic jako nezahrál. Ale ovšem prostě moji mejti tam hned skapali prostě, to se nesmí stávat, prostě nesmí to hrát agresivně. Přece jenom tahle hra je o tom, o helptech těch tanků a využití těch pancíře a podobně. A když určitý lidi nevyužívají ten pancíř, tak je to těžký, no. Ta voda je úžasná, tady nás naspotila. Nespotil Panther 2. Artiny tady ovšem bohužel nejsou. Bohu dík, protože já bych si chtěl jenom nervy. Nikdo nejede. Nikdo nepřišel vykouknout. Ale tady jeso. Paráda, treknutý jeso. Najebeme to do nějakého Chryslera. Vůbec nevím, jak se ty tanky tady teď jmenujou lidi. A jede tady se mnou. Tamhle má připravenýho, ale vůbec. Bacha, tam má připravenou bonorku. To vůbec není dobrý nápad takhle najíždět.
A nejel mi docela můj mate tak, že já nemůžu střílet, což... Což vůbec není dobrý. Já ho nevidím. Já na něj nevidím. Oh, do periskopu to neprošlo. Ruský dělo, nepřesný. Počkáme si, až trochu popojede. Já se trošku stáhnu více. Nevystřelí, ne. Nechci se mu střílet. Oh, oh, tady je mouse, tyjo, tak tohle bude zajímavé. Tady budeme potřebovat pomoc. Tady máme mouse. Tohle není dobrý vůbec. Tady zkusíme nějaký ty wallbang připravy. Já ho nezastavil. A do... Au, bauzíku ne, to bolí. Tady skapem. Tady strašně skapem. Tady ten mouse o to postará s tím objektem vzadu. Já nemám sklopení děla, to je špatný. To je špatný tohle. Oh, mouse mě bouncnul. Nice, nice, nice. Ten mouse vystřelil, oba vystřelili. Já neprostřelím, co to je zač? Ne, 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 já tady nejsem. Já vždycky počkám, až vystřelí. Nice, vystřelili oba. A nic prostě, neprostřelím ho prostě. Bude škoda, do té vany prostě prostřelit nejde, mouzík. Vzadu máme toho blbýho objektiva. Který na mě ovšem nevidí. Kritikál od Mouses a... Super. Jsem dead. Ne, prostě ani vedle dělá, tam má weak spot a vůbec se mi to nepovedlo trefit. Ne, prostě ne. Prostě nám nikdo nepřišel pomoct a náš tým rychle skapal. Super, já to mouse prostě neprostřelím s tím základním dělem. Špatně tam hodně zahráli, tam ten meč s tím Tigrem jsem tam hrál. A tady jako jsme měl sám s devítkou a jedným TDčkem desítkovým na jednu stranu a všechny heaviny desítkový umřeli na druhé straně. Nechápu, jak tam tři heaviny z desítek mohly umřít, ale fajn, asi prostě, jo. Tato mapa je konkrétně dobrá pro scouting a ne pro play jakoby heaven. Takže tady docela s heavenou budu mít problémy. A mají tam dosti silného bedcheta jako Artinu. Takže to se mi vůbec nelíbí. A proto bych asi... Jo, někam sem, tady se schovat do těch keříčků a počkat si na ty spoty. A počkat si, jestli nespotnu nějakýho malýho šmejda, kterýho bych mohl rovnou odpálit. Nic? Nic. Nic, nic. Nevadí. Pojdeme blíže.
Jenom kousek by stačil, kdyby se ukázal to na ty, kdo má tak přesný dělo, že by tam padlo. A! Chcem vidět. A vůbec se mi to nelíbí, že jsem vidět, protože ta Artina nahoře si mě určitě všimla. Už. Ty zmetku jeden spoterský, já tě sundám. Já nevím proč, ale vůbec se mi to nelíbí. Zajedu si tady do keře. A budu dělat, že nejsem vidět. Oh, ten oho dostal. Dáme ten hajzl za tím kamenem, no. Ten je tam hrozně nebezpečný. Je to jenom sedmičkový týr, ale... Hodně zahraje pro ten enemy team tímhle s tím spotem, protože on bere vlastně střed celý mapy a... Vůbec se mi to nelíbí, jako tohle bitva jak začíná. Ale oni mají Artinu! Já se vůbec nevšim! Oni nemají Artinu, tak čo já se tady bojím? Já se tady vůbec bát nemusím tím pádem vyjet trochu víc. Tak to je dobrý, to je dobrá zpráva a... To protože tady je jeden oho a ten mě fakt srát nebude. Za 300 až 600. Super. Oho, to stáhnul instantně, nevadí. Dostal těch 600, což je dost. Mě tady určitě odsud můžou spotit, ale jenom moji tam nebo tam, takže já jsem tady v klidu a safe spotu. A navíc já, když tady vyjedu trošku víc, tak tady je ten oho, který ode mě dostane kotel. Ovšem tohle nebyl vůbec střela správná, protože on zase zouval a ta střela sklouzla. Tam máme tygra a nahoře máme i nějaký ty lidi a odsud tě klidně můžu krásně střílet, takže tenhle spot je výborný. Ano, já vím, že mě vidíte, že to eroučko tamhle si myslí, že vůbec... Jau! Ty svině jedna. RUčko jedno, devítkový, no, tady bude otravovat. A stíhač. Jsem si myslel, že sem něco přijede na tenhle spot, že tenhle spot mám moc dobrý na tyhle věci. Co, jsem se otočil dobře tak, že mi dal tu hitu. Přímo do věže. Ale teď, když budu takhle, tak už to bude pro něj mnohem těžší trefit. Dáme ten osmičkový týr to tak nějak zkouší. Ale už... Hej, odkuď? Oni vidí, halo? Tak to já stáhnu něco dál už. Aha, tady máš tu ránu, ty šmejde. Ty jsi myslel, že mě tady budeš otravovat, jo? Tak nebudeš. Děkuju teammateům. A já se tady můžu vyvrhnout trošku do vění ty bitvy víc. Teďkon. Protože tady mám toho tygra napravo. Ještě s něčím a to RUčko tady bude hodně otravný, jo, na tom středu. No doufám, že už tam není. Ale tam je ta devítka, ta už by to mohla schytat.
za krásnej 298 do tam prostě musela jít. Tam prostě musela projít. Tam máme i nějakýho JG Pantra 2, takže tady na středu jsem úplně v pohodě z obliga. Tady se snaží nějaký to eručko určitě jenom. Tak co to bude, až to bude? Zatím jako nikdo moc o to nestojí. Tady ten tygl se dostáh. Já bych ho zkusil trefit, já si tam zkusím nad něj najet. Ah, to byla chyba. To eručko tady je, no. To je zmetek, to eručko. Chyba. To jsem neměl dělat. Já jsem si myslel, že to je nebezpečný, ale já jsem to zkusit, no. Ne, to eručko tam prostě kempí a čeká na tom středu. To eručko je tady. Jau! Vůbec nevím, odkud mě to eručko vidí, ale. Ale trefuje mě furt do věže. Zmetek, ty vole. Malej, vole. Já už nikam nejedu, já mám 200 healthů, což... mojí palebnou sílou to není moc dobrý tam je teď už. Protože by ztratil strašnou palebnou sílu. A... to jsem právě posral, no, tomu týmu. Teď jsem tu hru tak trochu prohrál, jako pro sebe. Trošku jsem to prodal teďkon. Já jsem věděl, že tam to eručko bude a neměl jsem tam vjet, no. To byla chyba. Měl jsem si počkat na tu část, kdy prostě to eručko vyjede někde tam za šutrem a dát mu perku. Nebudu tam vyjet, protože to eručko tam prostě čeká na tom a... a... spotí to nádherně, to eručko. A teď jsem tady zase vyjel a dostanu zprava. Podle mě teda. I tam ty moje nezačnou pušovat, tak nás budou střílet zprava. Vůbec nepotřebuju. No, takže víme, jeden je na kopci, zbytek asi bude v lese a eručko tady to spotí, no. Je to smetek malej. Jsem si tam mohl dávat krásný hity tady odsud, ale to eručko prostě mě nenechá. Já nemám heal, ty! Já nechci tam jet. Když to eručko mě rozbilo celýho, vole, skoro. Za kopečkem. Je za kopcem. A eručko! Eručko mě chce spotnout. To se mi vůbec nelíbí. Mně se to vůbec nelíbí, hoši. Já se tam vůbec nechce. Já bych řekl, že ta pravá strana by měla co dělat. Ten naše Artina hlavně. Máme to eručko už je. Mě ale spotne a sundá mě ten stíhač zprava. Tady tam je výborně postavený. Dobré, tak já už jdu pomoct tomu našemu táma. Moulovi. A nepotřebuje, on to zapálil, paráda. Já myslím, že easy win. Dáme ještě si můžeme dát hit, jestli teda vyjede. Nevyjede, on je za kopcem. Myslím, že dead. Parádně zahraný. Vyčkali jsme si,
Neumřel jsem zbytečně, jak každý chtěl, abych prostě šel a zbytečně tam jel a umřel. Přece jenom se to mohlo zvrhnout, mohl jsem tam mít tu damage, mohl jsem nastřílovat damage z dálky a protože Heavina má lepší zmíření jak ostatní, že jo. Takže byla to dobrá bitva, já doufám, že se vám tyto tři bitvy líbily, doufám, že mi dáte like, odběr a sdílení, někdo po mně odko chtěl, já jsem se ho docela rád zahrál, možná bych mohl zahrát i víc dílů, i s Prahem, Adiusem a podobně, s hostama, a zatím, čaues!